Jste fandou vážné hudby? Tak já jsem z času, protože vážnou hudbu nemůžete poslouchat jenom tak. Já jsem to zkoušela i v autě, ale tam taky z vážné muziky nejde skoro nic poslouchat v autě. Takže ještě mě to čeká. Takže na Mezinárodní hudební festival jenom na to dětské odpoledne? No, já si myslím, že přes ty děti já jsem odborník, jako teda úředně vedený, jako saxana, ale jako na tu vážnou muziku občas se jako dorazím do toho Rudolfína v Praze a já už totiž nerada cestuju. Ale tady je to tak hezký, že sem člověk rád zajede. Do Krumlova ráda? Tady je to nádherný, já vždycky, když mi přijou nějaký známý z toho, z ciziny, tak vždycky říkám, no Praha, dobrý, a teď pojedem do Krumlova. Já si myslím, že nic ještě se nedá najít. To zní krásně, takže úplně na závěr všechny naše hosty vždycky poprosíme, aby vzkázali něco divákům Českokrumlovské televize. No tak co já bych tak divákům, no aby v té televizi nedávali jaký pitomosti, ale to nemluvím o té vaší stanici. Aby se to trošku zlepšilo, protože to je furt strašně dolů, intelektuálně chátráme, to, co nám nabízej, to je malér. Takže ať je to lepší a lepší, zvláště v Krumlově, jo? Takhle to řeknu. Hlavně v Krumlově. Měl v ramenou víc, než se zdá, a v očích místa znal rád, jako nočí stín, svůj trailer hrál na plný plyn, stále dál a dál, znal mý lední. Se tam napíše, dědeček se tam ptá. Dobře, ale ty nemáš doma teda žádný zvíře. A nemáte vy doma kočku? Ty ne. A co vy? Krávy, slepice. A to se tě viděj. Krávy, slepice, kočky a psi a psa. Gratuluji, kolik máš koček? Dvě, měli jsme tři. Já mám tři. Jsme lepší. Namalím si kočku. Víme, jak vypadá kočka? Máte doma ne? Máme doma psa. Pska.
svůj žhoucí dům, šedý nákladák uměl se smát, i vítr zmást z očí žád. Řek mi víc, než dnes já vám, když vesmět mohu, až Bůh ví kam. A možná vím, proč létá pták, proč muži řídí nákladák. Umím se smát, Zertura, legus, vykrás, většině žijí.